To nemůžeš, no. Potáhne v jedno izbovi a hrát na kuchyni. Ty mi ale nadáváš, Mio. Nenadávám. No už jsem to vyřešil. Ale klidně můžu znova začít. Ne, prosím ne. Není lepší krásnými prostory, okej. Okay. Hned co jsme vstoupili, zapouslouchali jsme se do nádherné orientální hudby. Budova se zdá být zevnitř o mnoho větší než zvenčí. Poté co nás provedli krásnými prostory do VIP salonku, jsme se usadili k tradičnímu stolku a koukli se do aplikace na jejich nabídku. Oficiální CTSK turnaj v TFT price bude 120k plus první dvě místa dostanou slot a můžou hrát na evropském šampionátu. Ty vole. Tak to asi nebude nějaký invitational influencerskej, co? Neměl bych vždycky objednávat všechno chlap ženě a ne žena chlapovi? Já si myslím, že chlap to platí akorát a žena si vybere co chce. Chlapatka 10 euro kilo. Štěnka, no. Teamfight Tactics CZ. Můžu vás poprosit jenom o nějakou informaci k tomu sake, jak vlastně sake vzniklo a podobně, ať máme co říct se našim divákům. No počkej, to natočím jenom od vás, ať je to autentický, šo? Tradiční japonský. Nyní jsme u stolu s naším šikovným číšníkem a ten nám přinesl nyní tradiční japonský nápoj sake a nyní by nám k tomu i něco mohl říci. Hleďte, tady je to problém, že tata jako většinou vždycky, když sem přijde, tak jíme z něj. Sední si k mě, ne, lol. Poču, nemůžu. A řeknete nám něco k tomu sake, když tak? Sake je fermentované víno. Trošičku hlasitěji, ať vás slyší na kameře. Ještě jednu dáme tnu. Také je víno tak. Z fermentované rýže. No máme. Tak, nyní jsme si objednali tradiční japonský nápoj, zvaný sake. Jedná se o rýžové víno a náš šikovný číšník, který nás dnešním večerem provází, by nám o tom sake rád něco řekl. Tak, tradiční sake je víno z fermentované rýže. A kdy to sake vzniklo? Jo, je to dobrý. No, já přesně nevím, jak to vzniklo, já se omlouvám. To spíš majitel ví o tomhle víc. Dobře, děkujeme mnohokrát a budeme se těšit na pokrmy. Tak jsem rád, jo. Střih. Chvilku jsem zpátky. Mio, neboj, já už si předělám i režisérku. Cokoliv, co nebude sedět, tak se domluví prostě ve střížně. No tak, na zdraví. Jo, jasně, na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. To je dobrý. Jo. Je to tak dobrý, že to záhadně zmizelo. Rozhodně, pane, rozhodně. To je jedno, stejně víno nepiju. Jenom pan číšník tady nám moc neřekl k tomu sake, jsme se chtěli dozvědět něco k tomu no, tradičnímu nápoji. Sake. Jestli byste chtěli vědět svoje sake, tak určitě vám můžu něco povědět. Sake taky... A řekl byste nám to na kameru? Určitě nebude problém. Tak já se jdu stoupnout takhle k vám, jo? Nemáme mikrofon. Tak tak, perfektní. Ježišmarja. Jdeme do chodbičky, jo. Do chodbičky určitě. Ta zrcadlovka má taky dobrý vestavěnej. Tak, počkejte. Jo, určitě. Tak jo, můžeme.
Tak, nyní jsme ochutnali výborný nápoj, tradiční japonský sake. Mělo by se jednat o rýžové víno, ale více k tomu nevíme. A máme tady pana majitele, pokud se nepletu. Tak ten by nám o tom sake řekl víc, odkud pochází a jak vlastně vzniklo. Určitě, určitě. Takže sake, taktéž nazýváne jakožto víno z fermentované rýže, tak je tradiční japonský alkoholický nápoj z kvašené rýže. Ale nicméně se taktéž můžeme vyrábět z více do zdrojů. Právě japonské sake tak nese název Nihonshu a je vyrobeno z rýže několikanásobnou fermentací a je to ta výroba toho vína je vlastně podobná výrobě piva. V Japonsku se tradičně podává v třech variantách, buď to studené, což je do 10 stupňů, teple, což je do 20 stupňů, a nebo taktéž horké, což už máme kolem 30 stupňů. Samozřejmě záleží na tom člověku, který si to víno objedná, a taktéž na roční období. Do prdele! No a jaké je nejlepší z těchto těch tří? No, to je právě záleží na vaší preferenci, ale já jakožto člověk, který si spíše radši vychutnává chladnější nápoje, tak já osobně tady doporučuji studené. Ale pokud byste chtěli ten zlatý střed, tak doporučuji teplé, což je okolo těch 20 stupňů. Perfektní, děkuji mnohokrát za zajímavé informace k sake. A my se nyní přesuneme zpátky ke stolečku a ochutnáme výborná tradiční japonská jídla. Od pokrmu, od předkrmu, po hlavní chody. Určitě, určitě. Tak, děkujeme. Moc pěkně jste mluvil, děkujeme. Nemáte vůbec zač. Děkuju mnohokrát. To je nejlepší šéfe. Já myslím, že tyto obrusy jsou... Je to obrusy ta pěra, že spadat na věci. Dal bych si ještě sake. A ještě. A děkuji. Intuiciona šans, dobro. Počkej, to je jiný. Do prdele, to je jiný dučko. Nemáč, pohačně si. Bere. No, máme tady spoustu lidí. Dole máme... No, tady máš popičku. Počkej, kde je moje sushi? Ty Honzík pohne tu pusy, co má za lor, že se bojí. Jo, jo, on je panic. On je 30letý panic. Počkej, nastaje prázdná miska od polévky. Ty vole. A z té jsou misky s tom kakaj polevkou suma shivakame. Já vůbec nevím, co to je, ty vole. Pupičko, knoze. Ano, sashimi, sakura, suzuki, arigato. Nogetku. A ještě jedno to sake pro vás. Ty jo, normálně slyším rasismus od vedle. Oh, jsou ty stěny papírový. Až tam pak skočím. Jo, jo, vím. No. Dobrá, dobrá. Koukou jsem zde. Všetko. Arigato. To co je za borce vedle. Co je za borce? No, pozerám. Za chviličku vás určitě někdo přiběhne obsluhovat, ale teďka bohužel mám. Tak co, jak vám chutná, gengu? Tam to hodin za ním, že? Hmm, výborný. Ty vado, tak jo, mě to taky chutná, docela si napíšu. To byl snad rakovišti. Miláčku, v tom není žádný maso, v tom je zelenina. Já jsem tě nepustil. Ti nechutná, máš potom prdy. Jsem měl docela nepěch, víš. To bylo velice výborné. Dobrý, nebudete platit. Henky, ty nemáš hlad? To bude... Budete chtít platit kartou nebo... Se nedoplatíš. Tady máš.
Dobře, tak bych poprosil o... Takový barbar, má tady luxusní restauraci, musí si brát ňaminy, zase fast food. Protože po zelenině prdí a vy ho chcete čuchat v autě? Ne, ne, ale tak bude v tým autě, že jo? Ne, ty ho máš dneska na starost. Děkuju za dva roky, Ice Makey. Tak na já? Teď už seš tady ty? Já jsem tady pracovně. Nebo už je kniha. A nebo můžu dát zeleninu a on se s tebou pak projede v autě. Ne, prosím ne. Dobře, tak mějte se nashledanou. Co dělá? Naschle, mějte se hezky. Co dělá ten Hedy? Toho máš ještě prysadu. What the fuck, kde je? Na ochutné. Co? To tolko bylo, dobré, Matěj, hey, I saw your highlights in your LOL career and I think it's a shame that you don't play professional anymore and have to use your cloud by playing GTA RP when your acting skills are level 0, ok? Haha, moc sípný kadí prde, ty vole. Chutná ti to pupísku? Za mačetu. Ani, za mačetu taky. Tak povedzte mi... Učet. Počkej, jebol si hlavu o stůl. Je dole někdo, koho můžu zjít? Teď jsem na chvilku byl mimo, donesli mi moje sake, nebo ne? Ano. Pupičkovi chutná vakame. Jo, dobře, dám si poznámek. Dokonce i mému... Pupíčkovi chutnalo zdejší vakame. Ach jo. Tak teda, jak se říká v Japonsku, na zdraví. To nevím. Co? No kurva. Japonský na zdraví. Kolko ještě raz těch peněz? Arigato. Dobré, na Dusty ho mám určitě. Dobré. Taky gato. Ale si jedu tam mať. Hele, tam taky někdo pije vedle. To je fakt ten zdravý arigato. No asi jo, když to tady furt říkaj. Doufám, že vás tady zase znovu uvidím. Shinasaki nudle. Děkujeme, ať se sám. Zatím na skle. Já už přijde přestat chlastat, mě bude bolet hlava zítra. Haló. Já se fakt musím podívat. Jo, všechno je v pořádku, všechno je v pořádku. Super, super, to rád slyším. Jenom jsem se vás chtěl zeptat, jestli vás nějak neirituje, že tady z vedlejší koje furt někdo imituje stereotypní asijskou mluvu. A upřímně bych řekl, tak už ani ne, oni to je, jakož... Řekněme, že se to čas děje, takže já už jsem se na to i zvykl, takže já jsem s tím relativně v pořádku. Prosím tak to jste tě, dobrý klap. Můžeme se vás jenom zeptat, jak se řekne japonsky na zdraví? To mám dělat já. A je. Tak napíšu. Už to googlí. Prosím, mašino, pardon, já jsem nezaledal. Jak se řekne japonsky na zdraví, aby jsme to nějak nemrvili? Kanpai. Jakže? Kanpai. Kanpai, jo. Kanpai. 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 Ale sakuru, pivo. Kan? Pai. Kampai. Ještě tady googlím, že Shukuhai. A většinou se spíše používá Kampai. Shukuhai zní líp, ale čověče. Mně se líbí Kampai. Není hai japonsky ano? Přesně tak. To je jak Shuku ano. Takže pánové, Kampai. Jo, já už to dopil, tak asi no. Tak asi ještě sake, prosím, pane? Dáte si ještě sake? Dobrá. Já taky, ano. Prosím. Hi. Tak se zapiš k tomu pánu. Dobrá, tam bude, děkuji, takže za Twitch Prime. Dvakrát sake a pro vás, pro pány? Já ještě mám. A nebo tady mají prý japonské pivo, co jsem koukala. Máme naše vlastní pivo Sakura, jestli byste si přáli. Nepřemýšlel, že bys někdy dal Furaner. Já bych chtěl kolču! Možná, až to použije ta kolču, hra. Nemáme, ale máme nějaké... tady... Limonáda. Dvojku, no, máme tady Dragon Drink, což je vlastně nápoj z dračího ovoce. Ty vole. A je to alkoholický? Ne, to je nealkoholické. Tak to bych si dal, prosím, pěkně. Není to náhodou nějaké, jak se to říká,
afrodiziakum? Tak to bohužel nevím, ale vodrači ovoce je vlastně typ kaktusu, dalo by se říct. Aha, aha. Ale jedná se o sladký nápoj, takže... Zní to jako nějaký nápoj s afrodiziakálníma účinkama? No, možná to bude mít takové účinky na vás, co vy víte. Já bych poprosil jeden ten dragon juice. Dobrá, dobrá. A tak tedy, to máme jeden dragon juice a... Co vy? To se číslično s pánem? Jste se nakonec rozhodli? To sake. Vy pro vás sake a pro vás, pane? Ptáte se mě? No. No, já chci další sake, no. Dobrá, takže to máme dvakrát sake a jednou dragon drink. Hned budu zpět. Pokojeně zruším. Já si napíšu Twitter. Dobře. Nevíte, kdy bude mít v Los Santos Catherine Wild nějaký výstup. Nemůžu se dočkat, až ji uvidím naživo. Ježíši, já se z toho normálně zvencnu. Ale mají to tady fakt nádherný. To mají, co mají, hlavně ta hudba, tyjo. Musím mít tady asi všude repráky, že to furt slyším. Donese Dragon Capriso, ne? Jinak Mio, už jsem spustil marketingovou kampaň. A já už jsem postnula první tweet. Všiml jsem si, že tu stránku si rozjela. Jo. Já si ho taky dám. Kdyby si chtěl založit profil Henku a taky oslavovat společně se mnou Catherine Wild, tak by to bylo skvělý. Také bylo pro koho, jestli se může zeptat? Já prosím. Ano. A si konečně můžeme ťuknout. No saké pro vás. Happy chat, Pro vás krásná slečna. A ten dragon drink. Klidný chat, happy chat. Já vám dám rovnou prázdnou skleničku. Tady pán vedle. Dobře. Do prdele, kolik já budu platit. Děkuju moc krát, tady na soletik poprosím. Paní mi, já nemůžu najít ten tweet. To je na webových stránkách města, to tam posílám. Já musím fakt utíkej. Já myslím, že jsi to řekla tweet, tak tohle nám právě aplikace. Jo, tady máte. Ne, ještě na webových stránkách, přímo od Weaselu. Děkuji moc krát. Jsem dal bonus. Máme nějaký scénář na finální jakoby ukončení reportáže? No. Že bych tam... A potom jakoby na přípitek pozvedla jako sklenku s tím sake a řekla japonsky tady na zdraví. No. To máme jenom skleničky, prosím. To bychom mohli, no. Vlastně to můžeme klidně hodit teď, když už máme ty sklenky v ruce a pak už to máme hotový. Pupičku, pojď si sednout. Pojď Hanem, pojď. Okay, takže já to můžu schovat. Dej si ňaminu nebo burger. Spokojen za všem, pane. Spokojný. Arigato. Zase jdeme do uličky. Ty máš nějaké? Ahoj, kolik si vidíš jako novinář? Ty vole, hodně, no. No, jste fajn. A mě v tom záběru máš? Mám, no. A paní mi možná byste víc jako... k panu McDo... Jo, takhle. Super. Mám to mi značku. No krásný. Tak na teď? Nebo to budeš říkat jen ty? Teď. Uklidil jsem to, milen, počkejte. Teď máš zapomenu... tu zrcadlovku v ruce. Mi to upadne do kapsičky vždycky, omele. Na teď řekneme kanpai a pak se napijem. Tak, my jsme ochutnali všechna výborná jídla, co zde nabízí. Opravdu můžu doporučit, najde se tady pro každého něco, jak od pálivých, tak i klasických vegetariánských nebo sushi rolek s lososem.
a opravdu vynikající jídla. Ochutnali jsme rýžové víno a nám už nezbývá nic jiného, než popřát krásný večer a kanpai. Ty jsi Šangaj Kula. Kanpai! Střih. Jsme si neťukli zase, se z toho vymrdám. Fuj! Co to bylo za slovíčko? Na zdraví mi. To už mi to leze docela do hlavy. Dobrý okay. Zesele. Tak co, dojíme to a jdem? Ještě musíme natočit něco ohledně těch track závodů, nebo co to je? No já už nemůžu, já jsem nějaká přejedená. No, Henku, ty jsi jed? Ne, já jsem ještě zdaněl. Všechno no, naprosto rozhodně. V pořádku. Eňoňuňo. Moc dobrý. Reportáž máme natočenou kompletně celou. Ice VIP, to bude 920. Ano, možná, kdybyste ještě provedli tady Henka nějakýma prostorama, aby si natočil strašní záběry, jak to tam vypadá u vás. To řeknu majitelovi, když tak. Mhm, tak jo. 652. Tak se mi to líbí, jedna prostě reportáž, projedem to. Natočíme si všechno, pak hnedka do střižny a můžeme to vydat. Nemusíme čekat žádný vyjádření policie, blbý. Nemusíme čekat na názory veřejnosti. Vlastně no a takhle bychom mohli projíždět postupně podniky. Mhm. Jo, cokoliv novýho, co se děje ve městě. Ty vole. To rejžový víno, ale má ránu. Je to japonská nebo čínská, jste si mohli dát toho pejska kekv. Můj bože. Se těším na nějaký speciální vydaření záběru a přeřeků. Tak dodojí to jídlo, Henku, dojez to. Dobrý. Dobrý den, vy jste chtěli prý provést naším barem. Jo, tady pan kameraman si... Určitě by rád pořídil pár záběrů vaší restaurace. Na hře. Určitě nebude problém. Jo. Nevím, proč tam šli. Ještě aby byl. Mnohokrát děkujeme ještě za jedno. Příjemnou obsluhu, výborné nemáte jídlo. Vůbec a hlavně Scott. Informace, co se také týče a trošku vzdělání se v japonském jazyce. My jsme rádi, že se vám u nás líbí a že vám tady chutnalo. Určitě vás rádi uvidíme. Budete platit, pane. Já budu chodit velmi často, jo, mně se tady fakt líbí a hlavně myslím si, že po reportáži by se mohly dveře ještě víc, jako že by se netrhly. Mm-hmm. No, to určitě. Reportáž určitě pomůže, ale já svůj verdikt nechám, až uvidím účet. To určitě to kolega sami potom vyřídí, ten se to vás tady provázel, ten sympatický. Dobrá, když tak doufám, že se platí kreditní kartou. Určitě můžete naučit, nebude problém. Aha, dobré. Tak jo, Henku, nesedej si, běž to no, tam jako, zčeknout. Můžeš si nechat vystavit fakturu a nechat si to proplatit od pana Kravčenka. A nebo vám můžeme vystavit fakturu, ano, to je taktěž možné. Tak uvidíme si ukecám pana Kravčenka na náklady. No tak bylo to pro práci a pro reportáž. Jo, přesně tak. Na nový podat. Přesně tak, pan velice důležitá tvrdá práce. Je to. Skoro jako ty, Henku, je hodnej. Ale vůbec daleka ne tak chytrej. Dobrá, tak tedy váš pan kamarád by si chtěl zapřít nějaké záběry. Pojďte, já vám to ukážu. Budete chtít ukázat každou jednotlivou koji? Je to japonská nebo čínská, jste si mohli dát toho pejska. Počkej, proč to čtu znova? Čete? Kde jste? Jo, my bychom chtěli, prosím vás, účet. Pojď.
Dobře, dobře, já se to rozpočítám. Dobrá, dobrá, když se přesuneme zde, tak tady máme naši koji číslo 2, která disponuje vlastní... Relaxujeme. Kodem. Abych taky a relaxoval z té hudby, no. $350 na osobu. No, tady máš ho hudnej taky. Jo, ukažte. A poprosíme to vystavit na fakturu. No tak já u sebe mám 2 litry, no, třeba by se to pokryl tím. No tak máš papír v ruce, kolik se jakoby utratilo, ať ti to proplatí výborný. Celý. Jo, vlastně jo, ty jsi tak chytrá normálně. Myslíš, že když jsem chodila na státu na oběd, takže jsem někdy platila? No tak to ti platil táta, no. Vp, mě baví sledovat, nepotřebuji nic psát, aha, okej. Okay. Chytrá loupa. Chce pomáhat, no. Chce pomáhat. To se jí nezapře, no. Tyjo, to je nějaký masnej účet, to tam nějak dlouho počítáte, pane. Nebojte. Ty vado, mám se začít spíš, bát? Spíš často nedělám faktury, takže... Aha. Já by mě Kravčenku nevyhodil. Když tak řekneš, že to byla moje práce. To bys pro mě udělala? Mhm. Když jsi mi dal tady pupíška, tak ti zase... Chci oplatit tvoji laskavost jednou mojí laskavostí. Mio, ty se mi začínáš docela zamlouvat. Sladce se usmá na Johnnyho. Děkuji. Budete chtít... Taký důčko? Všechny ty... Jak se jmenuje? Všechny jídla podobně vypsat, nebo stačí celková částka? Celková částka... Já si to zkontroluji, co všechno jsem sežral, až to bude doma v míse. A do doby určité splátka, nebo... Okamžitá. Jak to myslíš? Já to... Buď to zaplatí pan Kravčenko, nebo to zaplatí korun. Hned a Kravčenko ti to proplatí, ale tak či tak budeš mít papír v ruce. Možná chtěl, no. Tak já tam dobu určitě, jestli chcete. Jo. To dělám, ale ty si ty tady jenom sedíš a nic neřekneš. No, co chcete slyšet? Tady máte. Bylo to výborný. Tak, co pak tady máme? Byla to mňamka. Počkej, kde je moje faktura? Já mám fakturu? Počkej, já jsem nevzal. Já přijmu to. Ale byl jste nějaký zamlklý, vypadalo to jako kdyby vám to nechutnalo. Ne. Bylo to dobrý. Tak to je dobrý, to je dobrá faktura. To sem snad přijdu a ještě osobně. To jsme kolik jsme projedli? Jenom 1350. Tak to je pohodě. Snažíme se, aby ty ceny byly přijatelné pro každého. Tak to vám tady snad normálně dám extra, já. Děkujeme moc krát. My děkujeme vám. Tak. Jdeme chytnout někde Henkyho? Jo. Tak pojď, pupíšku. Mike? Dobrý večír, pane Vočko. Tak
taky. Nicméně... Naschledanou. Snažím se dovolat někomu do galaxie, někdo neodpovídá. Aha. Někdo se to divadlo, někdo neodpovídá. Máte pro nás nějakou rybu, co na to koukne? Mám pro vás velrybu přímo. Velrybu. Vy jste pěl. Co? Jsi jste pil, pane McDill. Trošku sake jsem si dal. Ke. Co nacházíte? Teď jsem v sushi baru, ale pojedeme na jedno místečko, kde to bude takový soukromnější, tak se můžeme setkat tam. Tak zatředneme to volbej, pane. Perfektní, perfektní. Co? A pak to tady máte krásné. Jsme rádi, že se vám to nás líbí. Všecko to mám natočený tady. Tak jo, mějte se hezky. Mějte se hezky, příjemně večer přejeme. A nashledanou se řekne jak? Otávka, ale... Protože mám před sebou. Aka. Ká? Jdu k tomu sushi baru, čekajte. My musíme být pohybu, my... Oh, můj bože. Tak pojď, já si počkám, no. Já si počkám. Tady mám jednoho dole na kaši. Já musím ještě venkovní záběry, venkovní záběry. Venkovní záběry pod mě, ale to bude... To bude dobrý, to bude, že jsme tady strávili celý den. Už vlastně to děláme zadarmo, ty reportáže. Já mám nápad, já to sestříhám, jo, dej mi to do kufru, prosím tě. Jo, dobrá. Já to sestříhám a pak jim napíšu a řeknu jim hezká reportáže. Kolik byste dali za to, aby šlo ven? A budou cálovat. Já jsem normální genius. No a nebudeš řídit v tomhle stavu, že ne? My jo. Teď jsem úplně v pohodě. Jakým pak stavu? Ty vole, mě píše takových lidí. Zdravím, když bude mít ten čas. Aha. Jste to objektoval, Magdala. Kde jste se zjevil? Přijal. Vy jste se tady normálně teleportoval, vy jste magič. Přijel autem. Fakt? Já jsem se asi dělal do toho telefonu. Jo, měl bys to přestat pít, když vám to nadělá lepře. Dobře, dobře, hele, Pec první, dal vám tohle. Počkejte chvíli. Já si tady, aha. Můžeme chvilku bokem, pane Mike? Hned jsem zpátky, nevím, doufám, že sám nebude stýskat. A Henky, co teď? Jdu trikovat. Aha. Tak, já mám teda obří chuťovku. Jo. No, to teda. Dívejte se, o tom... O těch Emingrovejch už jsem vám říkal včera. Jo, jo, jo. Tam se tak hned, zjistit. Co jste odjeli, tak jsem zjistil, že oni jsou po smrti. Že já teď jsem vám včera říkal, že o tom napsal Daily Globe. Aha. Článek krátkej, kde to prohlásil. Ok, ok, dobře, dobře, dobře. Tak teď ta větší. Pozvali si mě republikáni, ti velcí úplně předsedové. A bavili se se mnou... Čau, Henku. Já to Henka zabiju. Bavili se se mnou... A prý... Pan Eminger... Věděl nějaký informace a je možný, že kvůli tomu ho právě nechali zabít. A že je možný... Že v tom má prsty... Leget. A že je taky možný, že komisař... Mitch O'Connor
zametává věci pod koberec, protože údajně... Údajně je vázaný na vanilu. Jmenoval ten Mitch? Mitch O'Sonor. Není ukazatel, to jsem půl litr, jo. Prosím? Cože má zametat, nebo co? No zametl pod koberec, je to policejní komisař, takže může rozhodovat o tom, co policajti dělají asi, nebo tak něco. Já přes něj každopádně řeším ty, jak se to říká, tiskovky s policajtama. Jo. Dobrý. Já jsem vyčoukal, ještě něco, co bych měl vědět. Ještě... No... To bude všechno. Co byste napsal nějaký pěkný článek ohledně prince a tý vanele? To bych mohl. A mohl bych z toho udělal nějakou obrovskou reportáž, takhle velkou. Jo, ta reportáž. Až budu mít něco skvělá. Pořádnýho. To zkuste, stačí vydat něco jako očima Johna McDilla nebo něco, chápeme se. No ale bych se nedostal do problému. Dávejte si bacha, jestli tam točí fakt jako ty kartely a tak, tak je, může být to no, může být Brinda. Brinda, jasně. Jak jsem přiletěl před dvěma dny. Jo, počkejte, pane Majku. Tak to jste tady opravdu chviličku, já taky jsem už mám pro vás ty prachy. Chviličku než vy. Jo, na ruku nebo na účet. No víte, co mě vyrazili z práce. Já bych vám to dal klidně na ruku, ale můžu klidně na účet. Mě to tam nějak nedrželo, tak jsem prostě odcestoval pryč. Dobrá, tak počkej, je tady někde bankomat? Do nejbližšího města a řekl mi, že mám prostě letět a... Tak vydržte, já zajedu do banky, hned jsem zpátky. Já pod vlivem těžkých narkotik napsal reportáž o největším motocrossovém závodě a jelikož jsem byl pod vlivem narkotik, tak mě vyrazil z práce. Au. Ty vole. Kurva, to bylo fakt silný sake. Dobrý večer. Dobrý, nemusím provozovat sociální kontakt, to se mi líbí. Tak. Tyto trojíš fakt ti už nevěřím. Já jsem ožralý, musím erpit ty vole, že jsem ožralý. To bylo rychlý. Já jim ukážu fintičku, prej ožralý. Tady jsi ožralý, nemůžeš řídit. Já jim ukážu. Aha, tak to už tak, vůbec nedává smysl, že... Tak, úplně v pohodě, vidíte že to. Že do restaurace tady Hafík pustí a do, jakoby, nic vedle, na střechu kasína ho prostě nepustí. Já už ti fakt nabombím. Já už ti fakt nabombím, pojď sem. Pojď sem. Pojď sem, ty hajzle. Tady jde zase o to, že se nechali, když to řeknu, blbě uplatit, že jo. Moje auto není žádná BMX dráha. Začíná líbit ty lid. Okay. Jste běžel. Ale jestli se ještě jednou dotkne toho auta tím kolem, můžete ho zastřelit. Aha. Nemám od sebe zbraně. Pardon. Ale pořeším. Dobrý den, pane Majku. Zdravím, Majku. Tady máte ty peníze. A vy byste rád dělal
Díky moc. Klidně nemáte zač. Jdu se mrknout na... No, když tak nějakou bokovku třeba... Tak, já jsem zakop, promiň Henku. Já dělám ve výzlu moderátorku. Promiň. Ahoj Henku. A v jakých podnikách? Ve Vanilla Unicorn, no, okej. Okay. A jak se líbí? Ježišmarja, promiň Henku, já jsem omylem vlezl na tvoje kolo. Něco nedělám. To je takovej trest. Já si to auto musím zamykat už. To je dobrý, ani si to vezme, ale stejně nemůžu řídit. Děláš si ze mě prdel? Já to nemám, ať si to odtáhnou. Ale klíče má, tak si tě vyzvedne. Dneska jedu bombonkem. Merdám to. Jedeš bombonkem, tak si ho vem na klín. Ježišmarja. Tak jdeme. Kam vůbec jedem? To nevím. Já musím zavolat tomu... Kam chceš odvíct? Odvíst? Já si musím zavolat 9868289. Tak volám. Dobrý den. Haló? Vynyslám při telefoně, počuvám. Dobrý den, tady John McDill, Weasel News. Prej máme natočit nějakou reportáž ohledně těch závodů, co budou. Ty je track rally? Asi. No, dobré. Kdy byste měli přibližně čas, alebo něco podobné? Já jsem to dal vybavovat tomu Frankovi, protože on to tak nějak vybavuje, tak jsem se ho pýtal větší. Keď už máme výzlené jako sponzora, či vlastně bude aj nejaká reportáž z toho, alebo ešte také som sa ho pýtal. Jo. Tak mi iba povedal, že vás kontaktuje a že vidíte, ste rovno vykontaktovali po mňa. Áno, poslal číslo přímo na vás. My sme schopní přijet klidne teď, akorát nevím, kde mám kameramana, protože mi ukradl auto a někde s ním zůstal vysekaný. A je to pěkný dement. To vám povím a... Mě jakože netreba nějak vysloveně video reportáž, že stačí poprosit nějakou takovou slovnou reportáž. Že iba nějaký článok o tom napísať a tyto také věci a potom případně už přímo na akci nějaká video reportáž s autami a so všetkým. Aha, a vy jste ten článek chtěl, abych se tam přijel kouknout a podle toho něco napsal? Akože ja som tak rozmýšľal, že keď tak, takže vlastne teraz by sa spravila nejaká taká reportáž, že by ste napísali, že je tu nejaký taký závod, alebo niečo také, prípadne... To si mi o plánu. No, tak toto by sme mohli a potom mi nás napadlo, že vlastne už priamo na akcii by ste zrobili celkovo nejakú takú videoreportáž celej akcie a nejakú odletili vašimi slovami a také. Mhm. No tak jo. Tak dobrá, tak já jdu na to. Na práci a tak za půl hodinku budete mať čas. Uvidíme, dobře. I pak zavolejte. Když budeme mať čas, tak vám potom budem volat. Dobrá. Dobre, ďakujem pekne, máte sa. Auf Wiedersehen. Dobrý. Tak já mám teď půl hodiny čas asi, no. Jo,
Jo, pohlídal by si zítra zase Nugetka, já zítra letím do New Yorku za táto a budu se vracet pozítří. Já nechci Nugetka, jo. To zvládneš, on je hodnej. On je hodnej, ale je strašně smradlavej. A můžeš spát u mě, když ho pohlídáš. Můžu spát ve tvojí posteli. Tam spí Nikol. Kdo je Nikol? Kamarádka, ona neměla kde spát, tak jsem jí vzala k sobě. A já nejsem tvůj kamarád, Mio. Seš, ale přišel jsi druhej. Jsem ani nevěděl, že nějaká Nikol existuje a teďka jsem zjistil, že mi zabrala postel takhle, tak to je dobrý. No tak jo, tak fajn, já ještě musím zjistit, který ten gauč je lepší, no. Nebo ti věnuju svoje místo v posteli, když tam nebudu a můžeš spát v posteli. Jo. Ale to tam budu spát s Nikol, ne? To je prekérní situace. A ten Salvador, ten spí kde? Ten má svůj pokoj. Tak to se má, ten bych chtěl taky. Ale já si asi můžu konečně něco pronajmout. No já bych taky ráda jako bydlela sama a neměla baráku spoustu lidí, ale bohužel. Jinak mi jo. Neber si to osobně, že jsem takovej. Ty jsi hodnej. Jo, ale ty jsi smutná z toho, že jsem na kluky a tak. Já jenom... Můj táta podváděl moji mámu a neskončilo to dobře, když jsem byl malej. Já se dlouho do bejk vztahu bojím. Já ti to nemám za zlý, to je normální. Já tě mám ráda takovejho, jaký seš. Jo. Mhm. Učím ti bonbonka, jo? Aby si sem měl jak dostávat. Dobře. Hola. Ahoj, kde je Nikol? Já jsem sníjel na ten nákup, pak jsem sníjel na tu kadeřnici, pak jsem vyhodil u Jimu a řekla, že se zavolá taxíka. Upřela jsem ti volal, jestli ta hrůzní nemluvila. Ne, nemluvila, nebere mi telefon. No, já jsem vyhodil u toho, no. U Jimu, u pláže. Renzon V2.0. A pak tam bylo plno lidí, tam chodí průvod normálně, takže tak bude v pohodě. Za hodinu jsem na ní čekal, co tím krámům jsem nečekal, a to je jedno. To je jiný příběh. A to si myslíš, že jsi gej? Hola! Ha? Hola, hola. Tak pojď, ona Nikol mi nebere telefon, tak máš místo u mě v posteli volný. Dobrá. Bombonek bude spát, ale ne? Kdo Bombonek? S tím budeš jezdit, ne? To já ten chlupatej Bombonek, ten ovalenej v koberci. To je Pupíček. Já se v tom nevyznám, děkuju. Zamkni si to, ať ti to neseberou. Pupíčku, pojď na zahradu se proběhnout, tam je bezpečně. Řekl, že se omluvá, že je na chlapy. Palíte, nebo co? Cože? Nebo co říkala o posteli? Já jenom nechtěl spát na gauči. A vy jako spíte ve výzlu, nebo co? Jo, buď to ve výzlu, nebo tady prostě vždycky samý gauč, už mě to sralo. Tady u nás? Jo.
To jsem asi si párka překročil, to zase nevším. No pěkně. To jsem asi řekl, že jsi buk... Nemáte žádný tvar, to... motel, nic. Jste nějak trošku pil, ne? Přiznejte se. No, vůbec, jenom třikrát sake. No, máte dneska zase takový pestrý kabát, kabát teda sako. Jo, to mi, to jsem si řekl, že jednou budu... Popíšku, to není sičák. Já jsem viděl to ve výprodeji takový jedno pěkný, co tam můžu přivést, ještě tam třeba bude. Já zrovna tam jedu pro auto si, takže tam jedu kolem. Co tím chceš říct, ty vole, že mám na sobě nějaký sako z výprodeje? To jsem neřekl, já jsem řekl, že bylo výprodej, že bylo pěkný. Tak já jsem pojedu. Chceš tu nabombit? Johnny, uklidně se, šš. Já, normálně se neuchyluju k násilí. To je to sake, mi to stoplo do hlavy. Hele, koukej, to tě uklidní. Koukně se na mě. Tohle tě uklidní, koukej. No a je vyklidněnej. Koukej, jak je vyklidněnej. Vodní srmu do té postele. To je normální stav. Ne, to je pěkný. To takhle všichni právníci jsou? To nevím, ale vypadá to, že jo. No ty vole! Ani se nezvedne. Ježišmarja! Přištívají granát, utíkejte! Johnny! Ty jsi říkal, že byl, neměl i nějakou třeba extra. Já jsem si říkal, proč jsou zákopy růžový. Ty vole. To nebylo hezký, pohlídej toho nugetka. Jo, asi jo, pohlídám ho. Dobré, já jsem tady lepíle. Dobře. Jsi právě to, já vám vezmu to sako, i když tady jste... Jde potřebem k noze. K noze. No, on to poslouchá. K noze. No tak, k noze. Pojď se mnou, pojď. Já nevím, proč lidi by chápali to, že prostě moje máma podvádá mýho fotra, jako to, že to ze mě udělalo gay, prostě vtf. Dobrou noc. Jseš v tom hrozně pěkná. Dobrou. Děkuju, dobrou noc. Spíš sladce. Děkuju, ty taky. Já ani si řekl, že jsi na kluky. Neřekl. Řekl? Já nevím. Tak jsi řekl vysvětlit, že jsem gay, nebyl mi to za... Já jsem řekl, že jsem takovej a ne gay. Čiže mě fakt nechá opilýho řídit. Zhudu do nemocnice, řekl. Tak jedem tě malé, zhudu do nemocnice, jedem. Tak co, aspoň je to... Aspoň je to zamotaný. Těmhle pakát, ty vole! Jak já? To je debil. Neřekl si promiň, víš, že jsi smutná, že jsem na ty kluky, do prdele.
No, no, nejde nic. Nejde nic, no. Aspoň je to zamotaný. Henku, kde jsi? No, já jsem teď v nemocnici. Co děláš v nemocnici? No, babička už je po smrti. Už nemusíš zjišťovat, jaký je. Já mám spadnul ze schodů. Ježišmarja. No. To je strašný. Hele, za 20 minut tě budu potřebovat na reportáž. Tak jo. No. No vlastně možná, no uvidíme, no, já nevím. No je to takový jenom jako na článek, no. Aha. Henku. Sereš mě, ale mám tě rád. Já vás mám rád taky moc. Mrzí mě, že tě šikanoval jako malýho. Je mi z toho smutno. Učel za náma. Teď jsem obklopený jenom lidmi, kteří mě mají rád a jsou mý kámoši. To jo, ale když se ti něco stane takový jako malej, tak máš z toho trvalý následky a... Z toho se mi chce brečet. Ale prosím vás, neplakejte kvůli mě, já už jsem v pohodě pana McDilla. Jo, seš v pohodě, to jo. Hlavně, že jsi šťastnej teďka. No tak, Amerika si prošla těžkými časy. A všichni jsme museli obětovat trochu zdraví. Jo. Abychom vyšli z penězi. Já, tak já jdu do nemocnice. A utratili Mailand za logování, aby regulace nezatěžovaly budoucnost. Lisa, bankovnictví, kreditní karty a makléřství. Je na čase začít platit za vše. Chcete ochutnat pravé Taliansko? Žrali člověk je upřímný člověk, na to se nevykecá, do prdele. Přijďte se zrelaxovat v našem luxusně zariadenom komplexe, kde okrem lahodného vína můžete zrelaxovat v našem wellness. Nechajte se uniesť atmosféru. Jsem na kluky ke kve. Které jsou vhodné například na svatbu. Žrometr ukazuje 0, já nemůžu RP podle už žrometru, to je hnedka pryč vždycky. Jinak mi jo. Neber si to osobně, že jsem takovej. Ty jsi hodnej. Jo, ale ty jsi smutná z toho, že jsem na kluky a tak. Já jenom... Můj táta podváděl moji mámu a neskončil to. Že jsem na kluky a tak, protože ona si ze mě dělala celý včerejšek prdel, že jsem na Henkýho. Ty vole, jsem, no to je taky z toho původního. Ježiši. Vy nechápete kontext, ok, fajn. El Salvador. Donde está, sister, kam jste jeli? Nemocnice. Do nemocnice? Nemocnice. A je tam sama Mia? Sí, señor, Mia šla pinkat. Cože? Vy jste jel do nemocnice? Já jsem jel do nemocnice a Mia šla pinkat. Ty svojí zatraceně se i já. A já jedu do nemocnice, tam za chvíli mám pro vás něco. Jo, tak to je skvělý. Píči pane, umíte řídit? Jasně. Já tam ten vodotrys, co jste tam jebli, to nic, že? Nevím, o čem to mluvíte. Aha. Je růžové, ale to já jsem pič.
Pojď. Kološ kurvený. Je. Ty jsi mi vlezl pod nohu. Když nemůžeš uhrát na to, že jsi heteroflexibilní, znamená, že ti nevadí chlapský content, jsem to, jestli to zároveň i ženský content, ten ve výjimečných případech. Tyva, to jsou jen lidi, kteří mají toxickou maskulinitu a bojí se si přiznat, že občas by se schýlnuli k něčemu jinému. O takhle. To je další pes. Chápu, ošetření a v pořádku. A kde jsou? Oh, dobře, dobře, já teď čekám v nemocnici. Nevíte, za jak dlouho bude možný jen jako naštívit? Ty vole, to je nějaký feťák vlastně. Já myslím, že to je zlatý retriever. Jo, jinak pane veterinář, právě nám tady přistál, tyjo, uprostřed nemocnice, zase nějaká osoba bezvědomí a prý to je nějaký toho fete. Já jsem tady ve frontě, já jsem upadl taky z kola, víte? Jo, naši tady prý čeká toho pana Henky, ten prý upadl z kola. Dobré, dobré. Už mám volno, tak vydržte chviličku. Co zdravím, pane ba. To je dobrý buští. Hoši, takhle to nejde s takovouhle pracovní morálkou. No, my jsme pane spadli ze schodu. Jakoby... A proč? Já nemůžu čekat furt v nemocnici, tady se musí makat, makat, makat. Je ten pes je váš? No to víte, za chvilku budeme zdraví. Není můj, ale bohužel ho mám na starosti. Tak, pane otec. Tak s ním prosím běžte v, no počkejte. Dobře, dobře. Jsem v nemocnici a to. Ne, jestli toho psa nechcete, já vám ho klidně pohlídám. Já si ho vezmu teda. Tak pojď rovnou k autu potom k ním. Jasně. Hele, Salvador, jakže se to jmenuješ? Ernesto. Ernesto. Si. Mhm. To si možná zapamatuju. Mně to by bylo fajn, dvě jména. Mně bude tak bolet hlava, Ernesto. Musíš pít hodně vody k tomu, protože jsi potom dehydrovaný a je to píči. Když neumíš pít, nedělej to. Samé to je ta kráska moje. Já jsem musel to psaké ochutnat a pak jsme si nemohli ťuknout s Mio. To jsem neměl nikdy. Je to takový růžový víno. Hele, volám informátor. Musíš toho psa porušit. Tak kde jo? Haló? Můžete přijet vanilu, ta vanilu, před Weasel. Před Weasel? Já jsem teďka u nemocnice. Jo, to je pěkný, přijďte před ten Weasel. Mám pro vás někoho poslat. To je dobrý, já tady mám zrovna auto. No už se to nesedneš teda. Zkuste nenabourat, jo? Okej. Okay. Ernesto právě si byl povýšen na mýho řidiče. Vidíš to, tak jo. Pojď, tak jo. To je tvoje auto. Trošku jsou vám. No si. To je kárka, co? Jsi vedle? No, sedneš dozadu. Jakož to VIP. Na 19. Jsi... století dobrá kárka, no. Máš tam deku, co jsem tam dal pro psa nějaký kamarádky od mě, nějaká Nicole. Tak z toho jo. Brečela, že musí do tohohle auta, nevím proč. A to počkej, jak bude brečet, až zjistí, že mám její místo v posteli. No. To ona tam je, až tam pořád bere někoho jinýho, jo? Na to si dej pozor. Fakt? No si. Každý den tam je někdo jiný. Já jim už dělám evidence normálně. Už musí to dát něco, ne to. To je ludra, ona mi říkala, že nikdy s nikým nespala. No co já tam, já jenom vidím třeba tam, třeba ten, tam hrajou na klavír, já nevím, ale prostě chodějí tam, viď? To už není moje věc, co tam dělají spolu. Já jsem myslel, že nebudu sám. Ale vy chcete tu Miu? To? A tak třeba to, třeba ono vás přijme někdy.
Já vám to zaeviduju, mě zaplatíte, nějak to dáte na firmu, napíšete a já vám to dám bez toho, bez té přidané daně tam. Já nebudu si platit za ženskou. No, tak... Ty pořádní jak šampioni je mají přece zadarmo. Děkuji za zpět, děkuji. Co ta šatna, co jste říkal, nebo co? Šatna? Jefy, no, co ta šatna, co jste říkal, tam musí něco uklidit, nebo co? Jo, je tam nasráno, nablito, nazvracíno. A ještě si tam ten pes usral. Tak to je jako to nejmenší, podle mě, že jefy. Jo, to už asi bude zažraný ve zdech, no, to bude chtít vydrhnout. Tak a to nevím, jako... co ten pes žere, ale musí to být radioaktivní. No tak já to vidím občas, že víte co, oni mají takový ty speciální granule, tady ty malý psy, ale jak máte něco jiného, tak je to všechno v píči. Aha. No já to znám, je... No. To je určitě ono, já to odhalím. To bude nějaká konspirační teorie, místo toho, aby ten radioaktivní materiál... Mám dozadu nebo tady dopředu to hodit? Tady dopředu, tam už je určitě ten... Mike. Počka, volá mi ten vocas. Haló? Jo, já jsem musel jít zpátky k Weaselu. Tam jenom taky s Jamalem. Jo, tak přijďte. Naschle. Říkal jsi mu kam jet vůbec, ne? Nebo on řekl, že mám dojet k Weaselu, no? Jsi tu pro vás, mám to? Co? No, Ouzdra a co teda? Black? No, to v tom máte něco. Mám potom teda jako kdy dneska to uklidit, nebo kdy to ode mě chcete? Podívejte se tam na to a jo, uvidíme. Hele, dobrý den. Pane McDonald, pan vás hledá. To je vás. Dobrý večer, pane McDonald, Mitchell Conner. Dobrý večer. Poslouchejte, nereagujete na e-maily už druhým dnem. A v plně neslouchtete. A poslední váš e-mail byl takovej, mírně takovej, že bychom měli podávat informace a sám si pro ně nejdete. No vy jste říkal, že si zavoláme, já jsem vám volal nic. Ne, to jsem neříkal. Já jsem vám ani číslo, myslím, nedává nové. No já na vás mám číslo od vašeho kamaráda Henkýho. Jestli když tak můžeš polívat. No, krásná práce. No, chcete teda ještě to vyjádření, nebo? Vyjádření takhle pozdě v noci? Já jako to nepotřebuji, když tak, no. Jinak bychom se mohli setkat, podívám se, kdy mám čas, ve čtvrtek, asi někdy večer, no, kolem půl deváté. Ve čtvrtek. Třeba. No, a... To bylo za co? Ježkovi v oči, to já se mluvám, to já mám takové tiky občas. Já si jdu rád radši kafe, se proberu Pane, trochu. Pane, kde to je, aspoň, dobře? Já tady... A kde jsou ty šatny? Ano, šatny jsou ve třetím patře úplně. Ne, asi já to počkejte, nikdo mi volá. Co tam máte pepláv, někdo uníst nebo co? Jaký a Jama asi nedojedou, vy jste Jede v lodě směru. To je celý Henkýho content. Já to musím někdy zkusit s ním, ano. U Katrik! U Katerik. Oh.
Takže admin minus, jo no. Ne, ne. Ty vole, to mě nakoplo. To jsem potřeboval. Jo. Jo, máte dlouho všichni za sebou? No, spíš takovou náročnou, dělali jsme reportáž na sushi bar. Musel jsem tam zdokumentovat, jak chutná zdejší sake. Jo, to nepiju takové věci, no, tak to nevím. A jinak, co se týče pana Legeteho, tak doporučuji ho kontaktovat. Nemám, tam většinou svíš neodpovídá, ale kontakt na něj nemám. Pan Leget ohledně čeho? Nevím. To asi nicméně e-mailová adresa nějaká je veřejná. Ano, na stránkách governmentu určitě bude zveřejněna, jelikož on je komisař také, takže to bude. Ty vole, ale on nemá vědět, že jsem... To je soukromý vočko, to je basically pracovník Weaselu už teďka, když všichni ví, že je napojený na nás. Jestli to teda všechno, pánové, tak já povalím. No, to vyjádření by se dalo stihnout. Jenom teda bych si musel sepsat nějaký otázky. No, jako... Myslíte to Galaxii, jo, pořád? Galaxii, k tomu už se můžou vyjádřit? No, já nevím, jako, jak vyjádření vy máte na mysli teda vůbec. No, tak máme tady Galaxii, máme tady vraždu manželů Ermingrových, pak tady máme vlastně... Pan O'Connor tady ohledně toho oficiálně nic neví, ohledně té vraždy. Mhm. Já ani nevím, že to byla vražda tady, jo? No tak ozvali se výstřely. Vzhledem k tomu, že po něm někdo střílel, tak sebevražda to asi nebude. Bylo těch výstřelů víc jak 5, to by nemohla být nějaká vražda, sebevražda. Tak zkusím se na to poptat, co se týče státního zbrojených složek, ale v tuto chvíli opravdu nedisponuji žádnýma informacema, které bych mohl předat dál. Co se týče teda manželů Emingrových. No dobrá, pak tady máme ještě motorkářský klub Reapers, ohledně těch jsem dostal informaci, že prý loupili banku. Oni se vám přiznali, že loupili banku? No a to jsem jenom tak z doslechu. Tak to vám doporučuji tady tyto informace sdělit státním ozbrojeným složkám, tak ať může dopadnout se viník, pokud ta již nebyl dopaden, jelikož rozumíte velké město a to jsem se chtěl zeptat vás. Na co? No jestli vodník víte, že jste je dopadli. Já vás nechci uvázt, že v omyl, ale... Ale... Opravdu jako já nedisponuji informacemi o každém pročinění zde nebo výbuchu střelbě, takže pokud vyloženě máte něco aktuálního, co vás trápí, ideálně mi to zaslat do e-mailovou podobou a já se následně optám vyšších. Tak já vypracuji nějaký e-mail všech otázek, co bychom potenciálně chtěli vám klást a potom si na to uděláme tiskovečku. Nový post je out, Darska, můžeme okay se takto domluvit, nicméně ještě já tady mám pro vás teda speciálně na vyžádání, co jsem to, co se týče toho Galaxy, to vám přejám rovnou, protože na to bych zapomněl možná, jelikož vole, Galaxy, slohovka, jak jste mě kontaktoval, ten výbuch, požár, jestli si vzpomínáte, nevím, týden zpátky to může být to co stalo se. To, co je v rámci vyšetřování, no. No ano, navzdory tomu, že to spadá pod aktivní vyšetřování, tak vám mohu sdělit, že na základě závěru Los Santos Fire Departmentu je téměř jisté, že se jednalo o cizí zavinění a výbuch tedy jako nějaké si neznámé látky ze zprávy, z které jsem dostal, odhadovaná škoda, co se týče toho klubu, nebyla zatím stanovena. Aha. Bohužel... Blížší informace k tomu samému, jak tomu mělo dojít, po případě, kdo by mohl stát zatím v tuto chvíli, nemohu sdělit, jelikož je to potroškou aktivního vyšetřování, nicméně... To jste řekl strašně pěkně.
Tak, řekli byste nám to do kamery? Já myslím, že vám to takhle stačí, ne? No. Ono vypadá líp v té televizi, když to tam ten veřejný činitel říká do kamery, no. Pane McGrill? Ano. Někdo vás hledá nahoře. Prej se s vám potřebuji pokecat. Nemůže dojít dolů. Já tady mám jaksi komisaře celé policie. No, bohužel prej to je naléhavý úplně nahoře, prej. To na mě volali. Tak to máte teda prekérně, jestli to vidíte, tak to asi nestíneme tu kameru. Nicméně pokud se domluvíme, tak asi nemáme problém podat tyto informace opět veřejně do vaší televize. S tím, že bychom teda poprosili na základě naší předešlé zkušenosti o, dejme tomu, lepší časové stanovení a žádné problémy, jak tomu bylo minule. Vezmu si nějakého kompetentnějšího kameramana, co se tam nebude převlíkat ve třetím patře zrovna, když tam máme tak důležité hosty. Můžete se na mě spolehnout, pane O'Connor. Tak to mě moc těší. Jinak, jestli jste mi volal tedy, tak já se omlouvám. Já jsem se teďka snažil dohledat, ale asi... Moje číslo je 642... 7... Počkej, já jsem to zapomněl. 642-755. John McDill. Já si vás pro jistotu uložím tedy a tak. To bychom měli asi všechno pro dnešek, tedy z naší strany, nevím jak je to od vás. Pane McDill, víte jak je to s tím časováním? Abyste jít nahoru. Jo, tak já teda jdu, mějte se pěkně, se dobrou noc, sladký sny, ať vám město zkvétá, jo. Taky vám.